Ahoj, dobrý deň. Moje meno je Patrik Rybár a mám tu pre vás Newton Insight. Je tu vianočný čas a s ním sa rozbiehajú aj vianočné večierky. A náš štáb natáčal na tom v Bratislave. Veľmi dobre, je to živo a všetci sú tu milí. To je celé, čo môžem povedať. Dnešná party je 1+1, tak koho si sem zobral? Zobral som kamarátku a zatiaľ to veľmi užívame. Mojho priateľa, ktorý je absolventom Newtonu. Dnes som pozval na drink iba jednu, pretože som tu dnes so svojou najobľúbenejšou babou, mojou jedinou Rebekou. A to je aj jeden z dôvodov, prečo dnes nemám na sebe žiadne trblietky, pretože ja mám dnes trblietku vedľa seba. No a my sme v strede celého diania našej party. Čo na to hovoríš, Adi? Party je veľmi super a prišlo veľmi veľa ľudí, takže ďalej pokračujeme. No a my sa ideme ešte zabávať, tak vidíme sa niekedy na budúce. V Brne, Prahe aj Bratislave máme za sebou úspešné dni otvorených dverí. Poďte sa s nami pozrieť, ako to vyzeralo. Čau, ja som David. Poďme sa společne podívať, co nám dnešní den otevřených dveří nadělí. Našel jsem právě Newton, líbí se mi perspektiva té školy, líbí se mi myšlenka té školy, takže bych to chtěl určitě zkusit a uvidím. I will shoot my shot. Studenti se zapojovali, byli akční, takže doufám, že se s nima příští rok uvidíme a strašně se na ně těším. Máme tu další dny otevřených dveří na Newtonu. Pojďte se s námi podívat, jak to u nás vypadalo. Tohle je moje poprvé a musím říct, že se mi to zatím teda velmi líbí. Celkově domy jsou velmi pozitivní. Čím je Newton University jiná? No je jiná tím, že nabízí hodně možností. V tom je za mě Newton úplně úžasná a taky co se týče Erasmu. Přijde mi strašně přátelská atmosféra, takže za mě fakt skvělý a mám v plánu se sem hlásit. Dnes 24. novembra sa koná deň otvorených dverí na Newton University v Bratislave a my z Newton TV sme boli pri tom. Už sa nám to tu pomaly začína zaplňať študentmi, tak sa poďte s nami pozrieť, ako to tam vyzerá. Ľudia sú tu naozaj milí. Tá prednáška bola veľmi interaktívna, čo bolo naozaj zaujímavé. Páčilo sa mi, že to bolo uvádzané vlastne do praktických rôznych činností, situácií. Vybral som si tému marketingu, politického marketingu a prepojenia marketingu a politického marketingu a vysvetlil som to študentom tak, aby to pochopili. A máte pocit, že to pochopili? Necháme sa prekvapiť. Minimálne kýukali hlavičkami a boli spokojní, usmievali sa. Áno, to je pravda. Škola je veľmi pekná, nová a prístup je tu naozaj super. Členovia Newton Family mali možnosť zúčastniť sa prednášky s celosvetovo uznávaným vedcom Jánom Rakom a záujem bol obrovský. Tak môj první vědecký úspěch se týká vlastně matematického vytvoření matematického formálního systému, který nám umožnil popsat jistým způsobem aspekty těch srážek vysokoenergetických částic, které pozorujeme v těch srážkách na tom velkým hadronovém urychlovači. A tato matematická vlastně formální teorie je dobře popsaná v knize, kterou taky považuji za svůj úspěch, která se jmenuje High PT Physics in Heavy Ion Era. Vyšla v prestižním nakladatelství Cambridge University Press a napsal jsem ji společně s kolegou Mikem Tannenbaumem z USA. Jaké máte životní sny? Moje životní sny se mi plní právě teď a tady, takže já jsem vlastně obrovsky spokojený s tím, že se mi daří naplňovat to, o čem jsem celý život snil, takže vlastně žádný další sen zatím nevidím. Ten sen, co se mi dneska plní, tak je úžasný. Všem bych vám přál, abyste měli tu možnost zažívat to podobným způsobem jako já. Velmi živo bylo, je a i bude v Newton Lunch. Například proběhl další business breakfast. Káva, dobré jedlo a úžasní lidé nikdy nie sú zlý nápad. A aj vďaka tejto kombinácii sme sa dneska zišli na ďalšej z Newton Business Breakfast na tému digitalizácia. U nás ve škole jsme za poslední 2 roky implementovali 26 aplikací odhadem. Z toho já odlišuji ty klíčové, Slack, Asana, Google Workspace. Tak už si dnes nedokážu představit, že bychom bez Asany takhle produktivně mohli pracovat. Dnes sa až 20 ľuďom podarilo ráno nastaviť si budík a dokonca sa na nej zobudiť, tak sa ich poďme opýtať, aká je ich skúsenosť s digitalizáciou.
Řekl bych teď už poměrně velké, zejména protože digitalizační projekty je něco, co dělám jako obživu. Přednášku jsem si dneska hodně užil. Co se týče digitalizace, tak já ve shopu používám mnoha nástrojů, které mi dovolí být více produktivní, celkově řídit projekty tak, aby si je dotáhl do konce. V Newton Lounge se taktiež chystá International Christmas Evening. Hello, we would like to invite you to the first ever International Christmas Evening, which takes place in Newton Lounge on December the 13th, starting at 6:30 p.m. You can look forward to trying out snacks from different parts of the world, decorating gingerbreads, Secret Santa, or even Christmas photo booth. But the capacity is limited, so get your registration as soon as possible. Pre študentov režimu Premium pripravil Marian Jelinek ďalšiu zaujímavú besedu so svojím hosťom. Tentokrát sa rozprávali o vplyve psychiky pri vrcholových bojových umeniach. Hostem diskuzního večera byl André Reinders, bývalý profesionální zápasník v MMA. Po své kariéře se začal plně věnovat bojovníkům a založil si svůj vlastní klub Reinders MMA. Mezi nejúspěšnějšího zápasníky patří například Tereza Bleda, Miloš Petrášek nebo Michal Martínek. Spojil tak sport s podnikáním a snaží se šířit filozofii tohoto sportu dál. A to je od nás všetko. Užijte si krásný predvianočný čas a my se vidíme opět na budúce.